ahoj, zdravím. Uvidíme, pokusíme se odchytit nějakého našeho fanouška afrického, protože tady jsou první naši afričtí fanoušci na celém kontinentě, takže uvidíme, zda se nám ho podaří chytit, no, možná Valida, ale uvidíme, oni jsou divní, protože oni jsou pořád takový pomalí a vrauší, pořád něco hůlí, takže uvidíme, no, snad se nám to podaří a něco s něho dostaneme, no. Rozdal jsem tady asi 12 placek s drzým čertem, všichni ukazují, hej, no tak uvidíme. Jdeme na to, jdeme lovit. Takže ahoj. Takže ahoj, zdravím lidi. Tohle je první fanoušek na africkém kontinentě, jmenuje se Valid, for English. This is first fan, Czech metal band Drzý čert, and name is Valid. Zeptám se, jak se mu líbí naše kapela. I like this music band, Drzý čert. I like to buy this t-shirt, like. Oh yeah, this is my band. Yeah, hello my friend. No fight. My name is Osama. Hello my friend. What do you need to drink? I'm now sleeping like my friend. This moment. Hello my friend. Are you okay? Okay, I like this my band, this Drzý čert, okay. Like? My friend, if you like, let me some after I finish my show, my work. Okay, Nadia? Okay. What is my name? Not Walid. My name is Osama. Okay. Okay. Takže není co k tomu dodat, takže for channel Drzý čert and YouTube and Stream.cz, Valid and Kužel, African continent, Marsalam, Egyptian. And hero Osama. Don't forget to follow my friend. Hello my friend. Oh, good. Finish now. Can you see? No, tak to vidíte. Co k tomu dodat? On ani neví, co je kapela Drzý čert, pořád něco valí do sebe, neví, jak se jmenuje, co má na sobě oblečené. A takových fanoušků bychom tady měli za chvilku 1000. Pustil jsem mu Pavlem Petrojek, no úplně hotový zkušebný, ale bylo very nice. Furt jenom I'm sorry, welcome, my friend. Co s nima chcete, to je tady špatné prostě. Špatné. Takže pro kanál Drzý čert, Kužel, Marsalam, Egypt.